Slova svatého evangelia podle Lukáše. Lidé se ptali Jana Křtitele. Co máme dělat? Odpovídal jim: kdo má dvoje šaty, ať se rozdělí s tím, kdo nemá žádné. A kdo má něco k jídlu, ať jedná stejně. Přišli také celníci, aby se dali pokřtít. Ptali se ho: mistře, co máme dělat? On jim odpověděl: nevybírejte víc, než je stanoveno. I vojáci se ho ptali: a co máme dělat my? Odpověděl jim: na nikom se nedopouštějte násilí, nikoho nevydírejte, buďte spokojeni se svým žoldem. Lid byl plný očekávání a všichni uvažovali o tom, zdali Jan není mesiášem. Jan jim všem na to říkal: já vás křtím vodou, přichází však mocnější než já. Jemu nejsem hoden ani rozvázat řemínek u opánku. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. V ruce má lopatu, aby pročistil obilí na svém mlatě a pšenici uložil na sýpce. Plevy však bude pálit ohněm neuhasitelným. Dával lidu ještě mnoho jiných napomenutí a hlásal mu radostnou zvěst.